Já vám přeji krásný, dobrý den. Tentokrát ode mě z domova a v dnešní epizodě já se budu věnovat tisku. Je to možná trošku škoda, ale já si myslím, že tisk je opomíjen. A nevím, proč to tak je, a já se to prostě budu snažit tady na mém kanále měnit, i když vím, že tady ty videa nemají moc velkou sledovanost, ale jako vždycky, já dělám to, co mě baví, a tisk je opravdu něco, co mě baví, a jsem na to pyšnej, na ty fotky, které vždycky vytisknu. Já jsem si tady pro vás připravil dvě fotky, které se objevily nějaký dvě videa zpátky. Jsou to dvě fotky ze Skotska a já jsem si je tady, jak vidíte, pojmenoval pracovně vlnka a dvojvlnka. Prostě jsou to úplně jednoduché fotky a jak možná je vidíte tady v obou dvou případech, já jsem vůbec nedělal žádný postproces. Už je to takový kolorit, že moje nejlepší fotky, nebo aspoň co já si myslím, že jsou moje nejlepší fotky, vyžadují úplně minimum postprocesu, úplně minimum zásahu, a tady v těch dvou případech to zase potvrzuji. Co já budu dělat? Já se to pokusím vytisknout na 4 různé papíry a bude to od Fomeje Parita Mono 290, Cotton Smooth 240, Cotton Smooth Bright 320 a na závěr to vytisknu na Photospeed Cotton Smooth 300. Je to proto, já chci totiž vědět a vidět, jak jednotlivé fotky budou vypadat na různých papírech. Ti z vás, co byli třeba se mnou už na nějakém workshopu, tak víte, že já vždycky vozím různé fotky na papírech různý gramáže, textury a prostě se vám snažím vždycky ukazovat ty rozdíly a já si myslím, že tohle je hrozně zajímavý téma, na který já můžu mluvit hrozně moc dlouho. Nebudu to tak činit dneska, tak já to tady nebudu moc natahovat. Hodím obě dvě fotky do tiskárny a vytisknu je teď na všechny 4 papíry. Čeho se já trošku taky bojím, a když se naposled tisknu, tak všech 12 kartridží tady na mě blikalo, že už jim dochází právě barva. Tak já doufám, že mě tiskárna dovolí vytisknout tady těch 8 fotek na formát jenom A4. Kdyby něco, tak já mám všech 12 kartridží, když tak tady dole v bedně, tak je můžu vyměnit. Thank you.
tisknutí vždycky přináší nějaká úskalí a já jsem se jim nevyhnul ani dneska. Na druhou stranu, kdyby všechno bylo jednoduché, tak nás to taky úplně bavit nebude. Já jsem nakonec tu fotku, nebo obě dvě ty fotky vtisknul ještě na jeden papír od Photospeedu NST Bright White a on je dost podobný tomu FOMI. Já jsem to udělal z jednoho důvodu, já jsem totiž nebyl spokojený s tou fotkou, kterou mám nazvanou dvojvlnka, která byla udělaná při modré hodině, nebo vyfotografovaná, když byla modrá hodina a mně se tam prostě nelíbily ty barvy. Nakonec jsem to vytisknul na 5 různých papírů a já nejsem spokojený ani s jednou tou fotkou. Já vám to teď dám na obrazovku, abyste to viděli, ty rozdíly v těch barvách. Je to opravdu neuvěřitelný, jaký tam jsou prostě vůbec ty rozdíly mezi jednotlivými fotkama. Tak já mám nahoře ty kotny a na levé straně ještě teda FOMI. A úplně dole mám ten Baritu 290, ta mono. A jak říkám, ani jeden ten papír se mi prostě nelíbí. Já jsem musel dvě ty fotky přetisknout, protože jsem tam měl špatně nastavený papír. Jsem poprvé tisknul tu Baritu 290, což je pro platinum papír. Ale potom, jak jsem si tam dal ty kotny, tak ty jsou matný. A on tam je opravdu velký rozdíl jenom v zadání vlastně tady toho média. Tady to byla ta dvojvlnka a abych řekl pravdu, já opravdu nejsem spokojený ani s jedním papírem. Je to taky možná daný, protože já mám generický profil těch papírů a možná kdybych je měl udělaný přímo na zakázku, že by ty barvy vypadaly malinko jinak, ale já si myslím obecně, že asi tady ta fotka prostě se nehodí ani na jeden tady ten typ papíru, který já jsem si zvolil. Já se ale teďko přesunu k té mý nejoblíbenější fotce a tam jsem tak nějak tušil, že nejvíc se mi bude líbit od FOMI Barita Mono 290. Prostě tady na ty kontrastní snímky, tady ten papír je úplně vynikající, ale hlavně on umí nádherně zobrazit černou a hlavně ji umí vykreslit. Což ty kotonové papíry, ať už to bylo od Photospeedu nebo od FOMI, prostě nedokážou. Opravdu je to hodně velký rozdíl. Opět je tady velký rozdíl taky v těch papírech, v těch barvách. Ono je to většinou daný tím odstínem. Jeden papír je prostě teplejší než ten druhý. Já musím říct, že tady ta fotka se mi taky líbila na těch kotonech, na těch Cotton Smooth 300 od Photospeedu. Ale prostě opravdu nejlepší byl ten FOMI pro mě, ale tam jsem to tak nějak tušil, ještě než jsem vůbec začal tisknout. Já doufám, že jsem vás aspoň trošku něčím dneska inspiroval, protože já si myslím, že je hrozně důležitý uzavřít celou cestu k té fotografii a mít nějaký hmatatelný výsledek. Tak příští video bude z Čech, protože já opět jedu na Jizerskou 50, tak já doufám, že něco natočím a taky, že něco nafotím. Já bych taky chtěl ještě říct jednu věc na závěr. Já mám další videa na tisk, kdyby vás to zajímalo, tak budou buď to dole v odkazu pod videem a nebo vám je dám na konci videa do titulku. Tak pokud taky máte zájem třeba o tady tu fotku právě na tu obráceně. Jo, takhle patří, teď se trošku leskne. Na ten papír FOMI Barita Mono 290 ve formátu A3, tak si ji můžete zakoupit. Já vám opět dám odkaz dolů pod video, kdybyste o to měli zájem. Ale tohle to už bude pro dnešek všechno. Já vám opět děkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!